Dobrý den, vážení a milí přátelé. Hlásíme se od poraněného kocourka Míši a hlásíme výsledky vyšetření. Máme trošku na webu zpoždění, my už jsme to věděli dříve, než vy máte vlastně tohle videjko, protože když kocourek přišel do útulku, tak teta nějaká ta videa přetočila. A dáváme vám to tam pod dnech, čili že já jsem třeba v jeden den udělala, já nevím, spoustu materiálu a teď vám to tam dáváme. Každý den něco, abyste věděli o kocourkovi Míšovi vše potřebné. Kocourek přišel poraněný, pochází z vedlejší vesnice, z lokality, kde kastrujeme, kde kočičky vlastně postupně dáváme do pořádku od hodného pána, který je tam krmí. A kocourek Míša se vrátil domů, do lokality, kde dostává papáníčko a přišel s velmi poškozeným, poraněným okem. My jsme se chystali, že kocourek bude v brzkém čase operován a očičko půjde ven, ale bohužel chlapeček je v takovém stavu, že on má opravdu zvýšené ledvinové hodnoty, má vysoko i 7 a to všechno může být akutně tím pourazovým stavem. On je i v podstatě, on nám spapal tady, jo, abyste věděli, kapsičku i konzervičku měl, ale jak kape infuze a má tam ty ledviny, my jsme se do té operace nepouštěli, protože opravdu by mu to mohlo ublížit, mohli bychom ho tou operací zničit a poškodit, takže v tuhle chvíli to možný není. Uvidíme, co nám přinese čas, já mu dám, tady mu to dám na stranu a zkusíme tedy zapracovat na tom, jestli ty ledvinové hodnoty půjdou dolů nebo nepůjdou, nebo co se bude dít. Samozřejmě mu není úplně hej chlapečkovi, on je i plný jakoby parazitů, takže uvidíme, kam se posuneme. Rozhodně ta operace možná nebyla, to opravdu zdůrazňuju, že chlapečkovi s vyššími, on má jednu hodnotu velmi vysoko, jednu má normální, jednu má vlastně na takové jakoby zvýšené mezi, ale není to úplná hrůza. A uvidíme, protože tam je opravdu hodně záležitostí, jednak to ty blešky, začervení a další okolnosti týkající se tohodle kocourka Míši. A ono opravdu i u vás, i vaše zvířátko, které máte doma, může prostě jít do nějakého onemocnění a v tu chvíli se přidávají všechny možné další okolnosti. I mnozí z vás čtenářů to znají. Natož pak zvířátko venkovní, které ještě má takovéhle ošklivé poranění. No, představovali jsme si to opravdu jinak, ale bohužel situace je taková, jaká je. A my jsme jí hlásili vlastně, že jsme viděli kocourka, že ho nabírá jakoby na blinkání. Teď to může být způsobené infuskou, protože dneska neblinkal, ale říkám, měli jsme připravený, že půjde v krátkém čase na operaci a v krátkém čase to nevidíme, že by se poštěstilo. Takže uvidíme, co nám přinese další obdobíčko a uvidíme, kam se posuneme. Jinak papáme, tady opravdu kapsička zmizela, i druhá konzervička a uvidíme. To, že papáme dneska, neznamená, že budeme papat zítra. Držte palečky zkrátka a dobře. Míša musí zabojovat a my doufáme v dobrý. Mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.